stavět, to je vášeň, emoce, hledět vpřed, utvářet budoucnost. My v Peri pomáháme stavět. Naše produkty činí práci na stavbě ekonomičtější, rychlejší a bezpečnější. To je naše poslání, hnací síla a klíč k úspěchu již od roku 1969. Jsme jedním z hlavních výrobců systémů bednění a lešení na celém světě. Naše inovace určují standardy. Nové stavební postupy a materiály, efektivní řešení a zdokonalení v oblasti bezpečnosti. Výrobky Peri zjednodušují pracovní procesy a vyznačují se snadnou manipulací. Nabízíme ale mnohem víc. Našim zákazníkům poskytujeme kromě výrobků také širokou škálu služeb. Inženýrské služby, předmontáže, 3D design, softwarová řešení, modely financování a mnoho dalšího. Spojujeme výrobky a služby. A to nás dělá spolehlivým partnerem pro všechny společnosti. Od rodinných, řemeslných firem až po mezinárodní koncerny. Nezáleží na tom, jak malý nebo velký, jak jednoduchý nebo složitý. Naším cílem je vždy úspěch vašeho projektu. Ruku v ruce se zákazníkem navrhuje 1300 inženýrů technická řešení, která optimalizují spotřebu materiálu a stavební proces. Předem montované sestavy zajišťují zvýšení produktivity a profitability a zajišťují bezpečnost nákladů. Pro dodržení rozpočtu a časového plánu nabízí firma Peri profesionální doprovod a poradenství po celou dobu trvání projektu. Přitom využíváme obrovských možností, které našemu odvětví přináší digitalizace. Naším požadavkem je kráčet společně s našimi zákazníky vstříc digitální budoucnosti stavebního průmyslu. Jsme moderní rodinná společnost. Naše jedinečná kultura je předpokladem našeho ekonomického úspěchu. Tento úspěch je možný díky vynikající práci mnoha lidí. Naše hodnoty, faktory úspěšnosti a jasná strategie jsou základem a vodítkem pro pokračování úspěšné historie firmy Peri. Hledět vpřed, utvářet budoucnost, převzít odpovědnost. Tento postoj byl a stále zůstává důležitým faktorem úspěšnosti Peri. Otevřenost novým věcem, podnikatelská odvaha a spolehlivost v tom, co děláme. To od nás můžete očekávat i v budoucnu. Protože jedno je jisté, lidé budou vždy budovat a utvářet své okolí. A firma Peri ji bude jako spolehlivý partner stále podporovat.